Čau, tady Nikolas, vítám vás u dalšího nového videa. Bude to takový mini vlog. Chystám se v tuhletu chvíli, právě je nějakých za 10:08 ráno na akci Dny NATO. Četl jsem nebo takhle, jsou na to různé názory, že Dny NATO by nemělo být a také, že to jsou vražedné stroje a takové. Je to prakticky beru jako takovou akci, nebo spíš ne akci, ale také muzeum prostě, že se na to podívám. Podívám se na ty, samozřejmě ty stíhačky nové, co tu teď přiletěly. Nějaké tanky, nějaké vozidlo obrněné. Takhle, chtěl bych vám to takhle jako natočit. Mluvit tam nebudu, protože tam bude takový hluk, že mi to ani neuslyšíte. Takže asi tak. A snad se vám to bude líbit. A napište mi třeba pod video, jaké je třeba vaše oblíbená stíhačka, vrtulník a celkově Dny NATO. Já na tu akci chodím každý rok, kromě když ještě byl covid, tak to nebyla ta akce, takže každý rok chodíme jako s rodinou, takže se na to těším a natočím vám nějaké pěkné kousky, nějaké pěkné záběry, protože s novým mobilem, co mám, s Xiaomi 13, kde můžu natáčet mimochodem až 8K, jsem ještě něco hezkého nenatočil, takže je to fajn tohle vzít a vyzkoušet si to, jak tohle umí natáčet v terénu. Jo, tak vidějte u dalšího vlogu, spíš taky mini vlog a si to užijte. Ještě je fajn, že já to mám od baráku nějakých 15 minut vlakem, že tam jezdí přímo z Ostravy Svinov na Mošnov, takže je to fajn, nebudu se držet v koloně. Minulý rok jsme jeli autem a čekali jsme v koloně 4 hodiny, takže jede se vlakem. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? Self-doubt. All my life I've been the fucking underdog. Used to wonder how these niggas got it all. I was getting one play a day, now I got a couple thousand on my catalog. See through your niggas, no ultrasound. School of motherfuckers, you a class clown. You was talking shit, where you at now? Everybody play the tough guy to us, man down. Dancing with the devil, Lucy, always in the function. Didn't really have an option, see more tears than the onion. I was falling with my tracks right down, but the shit probably gonna get my patience, I waited my turn. Can't collect everything that I earned. Built a few bridges, but some gotta burn. They keep talking down like, but when you gonna learn? Been on the come up for some time now. People like a trust is hard to find now. Swear to God, there's so much on my mind now. Coming for the word, that bitch is mine now. You don't want it with me on a bad day. Gonna take off on the runway. Always on my job, working hard, treated every single day like it's Monday. Started from the bottom, bitch, I'm still here. Gunning for the top, will I make it there? Rapping with the legends in the top tier. I've been on the edge, I got no fear. Please don't you do me no favors. No trust for these niggas that put it together. They planning to take it apart. Not enough fingers on both of my hands. Look at all the backstabbers that came from my heart. Stuck to my guns and I got them reloaded. Proceeding with caution, I'm playing it smart. Won't be forgotten, I swear that I'm leaving my mark. Losing my patience, I waited my turn. Trust is hard to find now. Swear to God, there's so much on my mind now. Coming for the word, I bitch is mine now. This shit is automatic and I come up with the static. I ain't never been to college, but they gotta give me credit. And I'm doing double damage, you don't need paramedics. No one there, fucking challenge, got that fire like a phoenix. Getting better every minute, every hour, every second. Every time I'm on the record, I don't know what they expected. But my shit done manifested and I'm about to go ballistic. Know the boys fucking sick and I ain't talking about congested. How to go and do this shit, Dolo. She can get wild like Steve-O. Since day one, I've been bueno. Everything I drop straight fuego. Way too much to prove, I ain't come out here to lose. Came a long fucking way, couldn't last in my shoes. Yeah, they're sleeping on me, guess they hitting snooze. If you standing in my way, motherfucker, better move.
saying life is a bitch. You to die broke or you busy getting rich. Niggas did me dirty, left me dead in the ditch. Learned to forgive, but I never did forget. Loyal to the team, I ain't never gonna switch. You was at the party getting drunk, getting lit. In the back of my head, I'm like, fuck that shit. I was busy in the lab, making songs, making hits. No a jsme na konci závěru tady toho vlogu. Tohle mimochodem točím o 2 dny později, takže už je teď v tuto chvíli po konci této akce dny na to. Abych řekl nějaké své dojmy, pocity, tak začnu úplně od začátku. Jeli jsme teda vlakem, jeli jsme nějakých těch 20 minut a nikdy jsem se v životě takhle mezi lidma nenavačkal. Málem se ten vlak ani nerozjel, než to mám zavřít ani dveře. Za třetí vlak byl přetížený, za čtvrté jsem se ani nemohl ani otočit, takže jsem měl úplně zalomené prsty, takže taková cesta jako nic moc, ale není to jako něco, co by se nedalo zvládnout, tak vydrželi jsme, přežili jsme. Než jsme došli na letiště, to trvalo nějaké 3/4 hodiny, přišli na tu runway, na tu akci. Přišli jsme akorát včas, v 9:00 jsme vystoupili za mraží. Tak tam vlastně vrcholník vystřelil nějaké světlice, což bylo jako pěkné přivítání. A než jsme došli přes ten terminál, nebo kdy vlastně, jestli nemáte nějakou zbraň, jo, tak jak jsme přes to prošli, tak jsme vlastně obešli celé letiště, což bylo za mě fajn, protože většinou jsme šli tak do půlky a pak jsme si většinou řekli, že už nemůžu, protože je to fakt jako hodně. Líbilo se mi, že tady bylo víc strojů a hlavně za účelem, proč jsem tam išel, protože to byly nové stíhačky F-35, tady jsem je podpořil i merchem, takže za mě se mi to hodně líbilo, ale nečekal jsem takový hluk. A bylo to jako něco neuvěřitelného, tohle slyšet naživo, tyhle ty jako hezké stíhačky, myslím, že to jsou amerického typu. Proletěli mi pár desítek metrů nad hlavou a je to šílená taková vlna, protože jak to přelo jako přes zemí zničení sticho. Hlavně ty stíhačky mi vystihlo to, že dělají v utajení, tak což bylo pěkné, rychlost je nějaký 2200, takže úplně bum. Takže jsem zkoušel něco hezkou natočit a sestříhat, tady vidíte vlog, že na tom dělám. A za mě příjemná akce, co mě třeba naopak zklamalo, že tam byly strašně málo stánků s pitím. Nevím, narazil jsem na 2-3 stánky možná s pitím a to bylo všechno. Minimálně 300 metrové fronty, co mě vůbec nebavilo čekat. A když to tak řeknu slušně řečeno, bylo tam dost stánků s jídlem na každém kroku. Kromě jako merče a takových těch vlastně hraček, jo, nějaké známky těch letadel a takhle. Tak tam bylo hodně stánku právě s tím jindlem a což mě dost zklamalo, že tam se nedalo třeba koupit pítky, protože venku bylo 31 stupňů, člověk se tam vařil, já v celém černém,
a nedalo se moc koupit pití, protože fronty byly nekonečné, takže to bylo takové menší minus, že bych dával víc na takové akce, s takovým vedru víc tanků s pitím. Ty ceny se ani nebudeme o tom bavit, jako langoš to 50 Kč, to má to za to někde oběd, ale kvůli cenám jsem tam nejel, šel jsem tam hlavně na zábavu, podívat jsem ten stroje a konečně snad po 5-6 letech jsem obešel stroj od každého stroje, takže jsem prošel jak od stíhaček všech, velkých letounů, bombardérů, vrtulníků, jo, od všeho jsem každý stroj prostě prošel, vyfotil, takže za mě to bylo super, byli jsme tam asi přibližně 4 hodiny. Což mě celkem ne jakoby zamrzelo, ale v tom vedru se to nedalo, nachodil jsem nějakých skoro 20 km. A bylo to vyčerpávající, příště si tam dám židličku a půjdu tam až do 5 a prostě pozorovat celý ten program. A jsem rád, že to vůbec takhle vydržel. Za mě super, fajn, doporučuji každý rok, prostě je to akce na celý víkend. A člověk tohle prostě jako nevidí každý den. Člověk to vidí ve filmu, ve hrách, ale konečně jsem si mohl tu F35 pěkně ošmatlat a chápu některé lidi, že to berou tak, že to jsou prostě vražedné stroje. Jako nejsou to úplně vražedné stroje, ale jsou to prostě stroje, které prostě jsou to stroje na obranu. Jo, takže nikomu to nevyvracím, každou to je jakoby jeho věc, ale za mě jsem také akce líbí a doporučuji každému, kdo je třeba zdaleka, protože tohle s ním tak neošahá takhle zblízka, jo. Takže tady z toho vlogu 11 to je všechno, budu rád za každý ohlas, like, komentář, sdílení. Pokud jste tam byli i vy na té akci, tak mi dolů napište, co se vám líbilo, jaké stroje, na jaké stroje jste se těšili, prostě všechno o této akci. Já si každý komentář přečtu, mějte se a čau.